Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 22. července 2020 a náš první článek je tentokrát z Lidovek z 19. července. Já vám přeji příjemný poslech a titulek článku zní: Hrnek s logem konspirační teorie QAnon způsobil poprask. Šéf policejních odborů v New Yorku se s ním objevil v televizi. Šéf newyorských policejních odborů Ed Mullins na sebe nechtěně strhl pozornost poté, co se v rozhovoru pro stanici Fox News objevil s logem konspirační teorie QAnon na hrnku v jeho kanceláři. Policista odmítl sdělit, zda je předmět jeho, ovšem není to poprvé, co se s hrnkem objevil na veřejnosti. Mullins, který je prezidentem newyorského policejního odboru Sergeants Benevolent Association, v televizi odpovídal na otázky ohledně zvýšeného násilí se zbraněmi v New Yorku. Pozorní diváci si ale během jeho 7minutového výstupu všimli loga QAnon a hashtagu VVG1VGA na hrnku policejního šéfa. QAnon je označení pro konspirační teorii o existenci skrytých struktur uvnitř americké vlády, kterou podle přívrženců teorie ovládají satanističtí pedofilové spojení s Hillary Clintonovou, Barackem Obamou a Georgem Sorosem. Krkolomný hashtag je pak zkratkou hesla Kam jde jeden z nás, tam jdou všichni, které používají stoupenci QAnon. Samotný název skupiny se odvozuje k údajnému utajenému informátorovi Q, který má vynášet důkazy o existenci hlubokého státu uvnitř USA, který ovládají zkorumpované pedofilní elity. Příznivci teorie věří například tomu, že zpěvačka Beyoncé ve skutečnosti není černoška a její texty jsou plné satanistických odkazů, píše v analýze deník Los Angeles Times. Mullins odmítl v rozhovoru pro Business Insider sdělit, zda byl hrnek jeho nebo ne. Naše země se rozpadá, New York je v krizi a jediné, co zajímá média, je jeden hrnek, sdělil novinářům. Reportérovi z deníku HuffPost pak policejní šéf řekl, že netuší, co znamená QAnon a kancelář měl pouze vypůjčenou pro účely televizního rozhovoru. Odmítl ale říct, od koho si kancelář půjčil a novináře označil směšným. Mullins přitom ze stejné kanceláře poskytoval rozhovor pro Fox News už na začátku roku, ve kterém má hrnek na stejném místě. Šéf odborů se v posledních měsících v médiích objevoval poměrně často, zejména v souvislosti s Black Lives Matter a protesty proti policejní brutalitě. Mullins patří mezi hlasité zastánce policie a demonstrace po smrti George Floyda často kritizoval. Opakovaně se také strefoval do demokratického starosty New Yorku Billa de Blasia, který na začátku července skrouhl newyorské policii rozpočet o 1 miliardu dolarů. Mullins se v únoru po několika případech střelby na policisty nechal slyšet, že starostovi vyhlašuje válku a opakovaně jej označil za lháře. De Blasio zase před pár dny řekl, že k šéfovi policejních odborů nechová žádný respekt a obvinil jej z šíření nenávisti. QAnon v posledních letech vstupuje stále více do politického mainstreamu. Narůstající popularitu QAnon ukazuje fakt, že do listopadových voleb do kongresu by se mohlo dostat hned několik uchazečů, kteří se k teorii otevřeně hlásí. Patří k nim například republikánské kandidátky Marjorie Taylor Greenová a Joe Rae
Perkinsová, které zaznamenaly úspěch v prvním kole primárek. Kam jde jeden z nás, tam jdou všichni. Jsem na straně prezidenta Trumpa, jsem na straně Q a celého týmu, prohlásila Perkinsová po svém vítězství. Podporu QAnon projevil i Trumpův bývalý poradce Michael Flynn, který publikoval video, na kterém se svou rodinou u ohně recituje konspirační hesla a přísahy. Do komentáře dokonce přímo zapojil hashtag QAnon. Flynnova právnička v reakci na dotazy novinářů uvedla, že video nepovažuje za kontroverzní, napsala stanice CNN. Americký federální úřad pro vyšetřování FBI QAnon loni v interním dokumentu klasifikoval jako vnitrostátní teroristickou hrozbu. Tak se podívejme, jakou pěknou reklamu tomu takzvanému hnutí QAnon dělají všude možně. U nás to ještě není tak rozšířené, i když už teď také hodně po těch dvou materiálech, které vyšly a které jsem vám zprostředkovala, alespoň ten první, pád kabaly. A já znovu v této souvislosti vyjádřím svůj názor, který se odposledně nezměnil, a sice, že ty údaje, které jsou uvedeny v různých videích, ty informace jsou většinou pravdivé, ale celkově ten QAnon, domnívám se, je projektem globálního prediktora, globálních elit nebo globálního zákulisí, přičemž cílem toho projektu je zbavit se nebo zdiskreditovat americké státní elity a jejich přisluhovače tak, aby se jich mohli zbavit a odstavit je od moci. To je dobrá zpráva, to je samozřejmě kladný cíl, ale z druhé strany domnívám se, záměrem toho projektu je uklidnit lidi, aby si lidé mysleli, že se o ně někdo postará, že ta skupina, která zde operuje už několik desítek let, konečně vytvořila předpoklady k tomu, aby dobro mohlo zvítězit. No a tím pádem lidé, pokud tomuto uvěří a přestanou sami být iniciativní a sami se snažit ve svém vlastním okolí věci měnit a budou čekat na spasení, tak si dokážete představit, jak to asi dopadne. Zvláště ve dvou závěrečných dílech té série Pád kabaly to bylo neuvěřitelně průhledné. Najednou se tam vyprávělo o tom, jaká nás čeká skvělá budoucnost a jak dobro zvítězí nad zlem a už to bude za chvíli, jenom co se zbaví těch zrůd typu Clintonovi a další, ale uvědomme si všichni, vážení přátelé, že globální elity nejsou vůbec o nic lepší než americké státní elity, pokud se týká morálky a ochoty kvůli moci kohokoliv odstraňovat, kohokoliv vraždit, kohokoliv zneužívat, vytvořit lidem peklo na zemi, dohnat je do, nebo spíš nahnat je, vehnat je do globálního elektronického koncentráku, udělat z nich zombí a bioroboty, případně jich vyvraždit tolik, kolik bude potřeba, aby planeta Země se mohla vzpamatovat z toho rabování, které ovšem zapříčinili především oni, nebo oni, ty elity, i když dnes jsou z toho obviňovány hlavně americké státní elity. Tak ale kdo jim to umožnil, kdo je pustil k moci, kdo si je vypiplal a vypěstoval? No, samozřejmě globální prediktor nebo globální zákulisí nebo globální parazit nebo jakkoliv chcete, zkrátka ti, kteří stojí za oponou a na které není vidět a nemůže být na ně vidět, protože kdyby bylo, tak by nemohli světem a lidmi manipulovat tak, jak jimi manipulují. Globální prediktor řídí především bezstrukturně, to znamená, vytváří takové informační pole, které potom umožňuje realizovat jeho
zvrhlé záměry. No a k tomu si vytváří struktury, které realizují takzvané strukturní řízení, a to byly teď, nebo stále ještě bohužel jsou, ty americké státní elity, které mají všude ve světě svoje pohůnky, a proto také je v tuto chvíli tak obtížné se jich zbavit, a jinak je to také zářný příklad toho, když se pánovi vymkne jeho nástroj z rukou. Je to vlastně stejné, jako když budete mít bojového psa, myslíte si, že je vycvičený, že nemůže v žádném případě udělat nic proti vám, a ejhle, ono se to zvrtne a ten bojový pes jde najednou proti vám. Tak to je přesně to, co se teď děje ve světě, a americké státní elity alias bažiny nebo neokoni se brání opravdu úporně. Snaží se organizovat majdany po celém světě, viz například konflikt mezi Azerbajdžánem a Arménií. U nás se stále snaží vyvolat puč, totéž na Slovensku. To, co se tady u nás dělo okolo sochy maršála Koněva, to je také práce pohůnku amerických státních elit. Protože kdyby se jim podařilo na velkém území rozpoutat konflikty, tak by to bylo pro globální řízení velice těžké hasit. Proto se snaží doslova a do písmene na celém světě vyvolávat majdany a převraty a rozvraty, a dokonce šli tak daleko, že si barevnou revoluci de facto vyvolali i ve vlastní zemi, protože to, co se děje ve Spojených státech, není nic jiného. Hnutí Black Lives Matter má své páničky a těmi jsou kreatury z amerických bažin, které většinou, ale zdaleka ne všechny, ale v tomto případě to docela sedí, operují v kabátě nebo v dresu demokratů. Takže pozor na to, vážení přátelé, žádná spása odnikud nepřijde. Musíme si tu svobodu vybojovat sami, a toto je jenom další, abych tak řekla, vábení sirén, ten kvánon. Mě osobně velice překvapuje, kolik lidí se na to nechalo nachytat. A velmi inteligentních lidí. A ti lidé tomu věří a už se těší, co jim zase kvánon zařídí. No tak já to znovu zopakuji, co zařídí. Ano, většina informací v těch materiálech je pravdivá. Cílem je zatknout monstra z bažin. No a jakmile bude klid, tak nás všechny nahnat do elektronického koncentráku a absolutní poslušnosti. Vždyť to vidíme všude kolem, co se děje. COVID-19 jako zástěrka desítek procesů, které ve světě probíhají. No a vzhledem ke každodennímu životu člověka je to, co nás ovlivní především, markantní a drastické, i když asi postupné, prozatím tedy, snížení spotřeby. Postupný konec cestování, ale nejen jako turismu, ale i vlastnění auta a pohybování se svobodně, dokonce i po své vlastní zemi třeba. A to všechno pořád ještě není to nejhorší. To nejhorší je, že nám kradou naše děti a že se z nich snaží vychovat a naprogramovat absolutní bioroboty. Tak se na to pojďme podívat. Velmi znepokojivá zpráva na toto téma se objevila 20. na serveru iDNESu. Ministerstvo připravilo návrh pravidel distanční výuky. Žádá rychlé schválení. Ministerstvo školství připravilo pravidla pro zavedení distanční výuky v regionálním školství v
případě krizového stavu, krizových opatření či karantény vyhlášené hygieniky. Stanovují povinnost školy zajistit pro vybrané případy distanční výuku, ale i povinnost žáků nebo studentů se tímto způsobem vzdělávat. Návrh by měla v nejbližší době posoudit vláda. A tady bychom měli spustit RIK, vážení přátelé, učitelé, spolu s rodiči, nemyslím nějaké demonstrace, ale opravdu silný tlak na odpovědná místa, aby takovéto návrhy neprošly a aby se distančnímu vyučování s výjimkou skutečně odůvodněných případů zabránilo. Proč je nutné tomu zabránit, to je asi na snadě, o co jim jde tím distančním vzděláváním. O nic jiného, než snížit kvalitu výuky, ještě více zdebilizovat naše děti a opět omezit kontakt mezi lidmi, mezi dětmi navzájem, mezi dítětem a učitelem a podobně, tak, aby člověk budoucnosti už nebyl člověk, ale opravdu zombie biorobot, který nebude vůbec schopen a ani nebude zvyklý, ani to nebude umět, ani potom nebude toužit nějakého sociálního kontaktu. Takový biorobot samozřejmě bude dělat, co se mu řekne, a až nebude potřeba, tak půjde bez odporu na porážku. Pokračuji v článku, protože existuje možnost, že epidemie onemocnění COVID-19 se bude šířit znovu a bude nutné přijmout obdobná protiepidemická mimořádná opatření, která byla přijata na jaře letošního roku, považujeme za nutné mít ve školském zákoně co nejdříve zakotvená pravidla, kdy, komu a jak je škola povinna poskytovat vzdělávání distančním způsobem, uvádí Ministerstvo školství v doprovodném materiálu. Jarní epidemie podle ministerstva ukázala, že může nastat situace, kdy bude nutné v krajním případě uzavřít školy či omezit přítomnost dětí, žáků a studentů. Nemusí se přitom jednat pouze o situace související s epidemií nějakého onemocnění. Krizový zákon předpokládá vyhlášení krizového stavu a následné přijímání krizových opatření i z jiných důvodů, například živelných pohrom a podobně, uvádějí autoři novely k rozšíření okruhu situací, které se mohou výuky dotknout. Kdyby to nebylo tragické, tak bych řekla, že je až směšné, jak jsou průhlední. V našem státě, kde cokoliv rozhodnout trvá celá léta, kdy jednoduché věci nejsme schopni vyřešit, tak v případě covidu snad během týdne ministerstvo mělo veškeré pokyny, veškerou metodiku pro distanční vzdělávání připravenou a okamžitě to rozhodilo na školy a ty školy zase v nějaké době, já nevím, týden nebo dva, to trvalo, začaly distanční výuku provozovat. Co z toho vyplývá, že to všechno bylo dávno připravené a jenom se čekalo na signál, kdy se to spustí. To je podobné, jako to bylo kdysi s inkluzí. O inkluzi jsme nic neslyšeli a potom najednou ze dne na den se s tím přišlo, nikdo ani nevěděl, co to slovo znamená, a během několika měsíců to bylo schválené a bylo to zavedeno do našeho školství. A tohle je stejné, ta distanční výuka se připravovala kdo ví kolik let nebo určitě mnoho a mnoho měsíců a zavedla se ve chvíli, kdy k tomu byl dán signál a ten byl dán právě tím covidem. Ještě pokračuji v článku. Povinnost zajistit distanční výuku v případě opatření. To je titulek nebo podtitulek.
Navrhují, aby v případech, kdy bude v důsledku vyhlášených opatření v uvozovkách znemožněna osobní přítomnost většiny dětí, žáků nebo studentů z nejméně jedné třídy, studijní skupiny nebo oddělení ve škole, byla škola povinna poskytovat vzdělávání distančním způsobem. Kvůli nepředvídatelnosti takových situací novela navrhuje umožnit ministerstvu v případě vyhlášení krizového stavu upravit odlišné termíny a odlišný způsob přijímání na střední školy a odlišné ukončování středního vzdělávání. Novela podle ministerstva jednoznačně stanovuje povinnost školy zajistit pro vybrané případy distanční výuku, ale i povinnost žáků nebo studentů se tímto způsobem vzdělávat. To nemá platit pro děti v mateřských školách, pro které není předškolní vzdělávání povinné, a žáky základních uměleckých škol. Současně bude stanovena povinnost školy přizpůsobit distanční výuku podmínkám dítěte, žáka nebo studenta, konstatuje úřad. Podle ministerstva nebude mít změna dopad na státní rozpočet, nevyloučilo ale, že z ostatních veřejných rozpočtů, zejména obecních, budou pro zajištění lepších podmínek pro vzdělávání na dálku vynaloženy veřejné prostředky. No to pro boha nevím proč, když už ani nebudou potřebovat ani místnosti na vyučování, nebude potřeba platit za vodu, za otop, za nic, tak jaké pak veřejné prostředky zvýšené, ale to je, vážení přátelé, opět stará dobrá metoda korumpování. Prostě teď nacpou různým institucím peníze, ty instituce díky tomu všechno odkývají, protože co je doma, to se počítá, a připraví tak genocidu vlastnímu národu, včetně vlastních dětí. To skutečně nemá chybu. Ještě jedeme dál. Argumentuje přitom nezanedbatelnými úsporami v provozu škol, ale i školských zařízení v případě jejich uzavření a také usnesením sněmovny, která požádala při projednání rozpočtu o zajištění finančních prostředků pro online výuku v regionálním školství. Novela podle ministerstva kodifikuje online výuku, což umožní poslat peníze z veřejných rozpočtů na jejich zajištění. Novelu školského zákona, která reaguje na uzavření škol kvůli koronavirové epidemii na jaře a kterou v pondělí ministerstvo vložilo do vládní elektronické legislativní knihovny, žádá projednat ve sněmovně rychle před případnou druhou vlnou šíření nemoci. Uzákonění možnosti vzdělávání žáků na dálku i na základních školách už navrhli poslanci opoziční KDU-ČSL. Vláda ANO a ČSSD dnes pravděpodobně iniciativu odmítne s poukazem na vlastní návrh. No, panečku, toto jde jak na drátkách. Jinak tady je to tedy zřejmě opačně, než jsem to pochopila nejprve, ale ministerstvo bude chtít peníze od veřejných rozpočtů, protože těm se sníží ty náklady, o kterých jsme mluvili, takže proč by nenakrmili, nepřikrmili ještě trochu ministerstvo, že? Oni jsou všichni ministerští úředníci hubení jak lund, není-liž pravda. No a vážení přátelé, ještě další závažnou věc nám to všechno signalizuje, a sice, že s COVID-19 se počítá i do budoucna, a kdyby to nebyl COVID, tak zřejmě něco dalšího jiného, když to převedeme do obecné roviny, tak s biologickou válkou, jakožto nástrojem na ovládání lidí, se zřejmě počítá do budoucna. O tom jednoznačně to rychlé přijímání zákona a všechna tato opatření svědčí. Bohužel.
budou zkrátka dobře si s náma dělat, co budou chtít, když dosáhnou nějakého cíle, tak třeba na chvilku trošku povolí stisk, potom ho zase zesílí a tak si s námi chtějí hrát, ale my budeme se bránit a dostaneme se z toho zkrátka dobře. Nic jiného není ani možné, buď lidé půjdou cestou lidství, anebo stejně skončí další etapa nebo další civilizace lidská. Už jich tu nejspíš pár bylo i před námi. No a v této souvislosti nás nijak nepotěší ani následující zpráva. Hamáček nevyloučil další mimořádný stav a dokonce odklad voleb. Zpráva je ze včerejších novinek. Vicepremiér a ministr vnitra Jan Hamáček nevyloučil, že by se podzimní volby do Senátu mohly kvůli epidemiologické situaci posunout. V tom nejhorším případě by se dalo diskutovat i o odložení voleb, řekl Hamáček televizi CNN Prima News. Lidé, kteří mají kvůli nákaze COVID-19 nařízenou karanténu, se voleb podle zákona zúčastnit nemohou. Pokud by však jejich počet dosáhl podle Hamáčka řádu tisíců, bylo by podle ministra vnitra na místě zvážit i odložení termínu voleb. Do krajských zastupitelstev a třetiny senátu mají lidé volit 2. a 3. října. A všimněte si, jak elegantně se dá zbavit lidí, které u těch voleb nechceme. Tak je zavřem do karantény, něco už si vymyslíme a jede to jak po másle. Podtitulek: Další mimořádný stav. Tisíce lidí v karanténě by podle Hamáčka znamenaly horší situaci, než které Česko čelilo na začátku pandemie letos na jaře. Stát by na to musel reagovat zase nějakou formou mimořádného stavu. I na to zákon pamatuje. V tom nejhorším případě by se dalo diskutovat i o odložení voleb, ale to nechci rýsovat černé scénáře, řekl Hamáček CNN Prima News s tím, že hodlá vytvořit zvláštní expertní tým ze zástupců ministerstva vnitra a zdravotnictví, který má situaci posoudit a nabídnout případná řešení. Odklad voleb, které prezident Miloš Zeman stanovil na 1. říjnový víkend, by podle Hamáčka byla však až krajní možnost. Je to jedna z možností, ale až ta úplně poslední a tak dále. Ještě v pondělí přitom Hamáčkův náměstek Petr Mlsna odklad říjnového termínu voleb prakticky vylučoval. Na druhou stranu, ale podle Petra Mlsny, nejde o ojedinělou situaci. Podle zkušeností, které máme třeba se Srbskem, Polskem nebo Jižní Koreou, opatření lze dobře uvést do praxe. Celkem se takto volby odehrály v poslední době asi v 25 zemích. Podtitulek: Kdo by nesměl volit? Omezení volebního práva vyplývá ze zákona o ochraně veřejného zdraví. Volič tedy nemůže odevzdat svůj hlas v případě individuálně určené karantény. Ta je stanovena vůči konkrétní fyzické osobě krajskou hygienickou službou. Třeba když byl uzavřen Uničov, aby nikdo nemohl ven ani dovnitř, volby by se na tom místě konaly. Vysvětluje Mlsna. Opozice navrhovala, aby k lidem v karanténě přicházeli speciální volební komisaři v ochranných oblecích, které by nákaze měly zabránit. Ani to by ale podle Mlsny nebezpečí přenosu nákazy nezabránilo. Tak to jsou radosti nejen z českých luhů a hájů. Teď se podíváme ještě do USA. Na Sputnik News dnes vyšla tato informace. Ztratili kontrolu, v
Portlandu došlo ke střetu mezi policisty a protestujícími. Protestní akce, které již přes měsíc probíhají v americkém Portlandu, nepatří ke klidným. V úterý ve městě policisté použili slzný plyn a kovové tyče po vandalských činech protestujících. Demonstranti se shromáždili, aby odsoudili rasismus a krutost policie. Novinář, který to natáčel, byl zasažen slzným plynem a policie, která zadržela protestující, kteří podpálili několik objektů. Podle slov úřadujícího ministra pro vnitřní bezpečnost USA Cheda Wolfa, účastníci protestů pokládají za cíl útoků zaměstnance federálních policejních orgánů. Nejsou to mírové protesty. Přemýšlí jen o jednom, způsobit obrovskou škodu budově federálního soudu a policistům. A nyní se podíváme do Francie. Téměř celá Francie je zasažená radikálním islámem, uvádí zpráva zvláštní komise Senátu. Celá Francie s výjimkou západu země je vystavena postupujícímu radikálnímu islámu. To je závěr zprávy zvláštní komise francouzského senátu, se kterou byl minulý týden seznámen deník Le Figaro. Komise navrhuje 44 opatření, která by měla proces likvidující Francii zastavit. Musíme reagovat teď nebo nikdy, varuje senátorka a spoluiniciátorka vzniku komise. Podíváme-li se na data, celá Francie s výjimkou západu zažívá růst radikálního islamismu. Tento jev zjevně postihuje zejména velká města, říká v rozhovoru se serverem Valeur Actuel republikánská senátorka Jacqueline Briniová, Eustach Briniová, zpravodajka závěrečné zprávy z vyšetřování. Ovlivněna jsou však i malá a střední města. Mám na mysli město Trèbes, které má 5000 obyvatel a které bylo místem útoku islámského teroristy v březnu 2018. Podle mého názoru si starosta tohoto města nikdy nepředstavoval, že by se u nich stala taková událost, říká Briniová. 30členná komise senátu zpovídala vědce, novináře, profesory univerzit, politiky a mnoho lidí, kteří se pohybují přímo v terénu. Pořídilo se celkem 60 hodin slyšení. 67 dotazovaných upozorňuje, že část populace se radikalizuje ve jménu islámu a tento jev dále narůstá. Komise vznikla z popudu klubu republikánů v senátu na podzim roku 2019 vzhledem k letošním, už uskutečněným místním volbám ve Francii, kdy ve stále větší míře dochází na komunální úrovni ke koalicím levicových radnic s islamisty, výměnou za jejich zařazení na kandidátku a akceptaci jejich požadavků za hlasy z místní mešity. V poslední době jsou nejvýraznějšími příznaky postupujícího islamismu kandidátní seznamy pro komunální volby, které je mimochodem velmi obtížné odhalit. Infiltrace je skutečná. Známe stále více a více případů, kdy se slibuje místo na kandidátce výměnou za hlasy mešity. Toto je velmi nebezpečný mechanismus, protože zpočátku jde o spojenectví s radikálním islamismem, který následně převezme kontrolu, uvádí senátorka. Zpráva zdůrazňuje realitu islámské radikalizace ve Francii, poukazuje na v uvozovkách polymorfní radikální islamismus, pronikající do všech aspektů společenského života, který inklinuje k zavedení nové sociální normy, vítězící nad svobodou jednotlivce.
Od 90. let všechny zprávy na toto téma popisují už trvalou přítomnost muslimského bratrstva v zemi. To nám ukazuje, že výstavba těchto sítí probíhá dlouhodobě a dnes je to ještě viditelnější v číslech dětí navštěvujících domácí školu. Jejich počet se za 10 let zdvojnásobil, říká Briniová s tím, že Francouzi nechtěli vidět tento problém, protože to vyžaduje trochu odvahy. Dnes je naléhavě nutné reagovat, dodává s tím, že islamismus ovlivňuje školu, sport a celý demokratický život. Komise navrhuje 44 kroků v boji s islamismem. Týkají se nejrůznějších oblastí, jako například kontrola nad žáky, kteří se vzdělávají doma, nebo vymáhání olympijské charty ve sportu, který má být politicky nebo nábožensky neutrální. Senátorka odmítá takzvaný ekomodement, reasonable, právní doktrínu jakéhosi přiměřeného přizpůsobení požadavkům menšin, která má v různých zemích různě široký i odlišný rozsah. Ve Francii mezi ně patří například akceptace masových pouličních modliteb muslimů. Francie, která není sdružením menšin, ale národem, nemůže mít doktrínu přiměřeného přizpůsobení, řekla Eustach Briniová. Dopad zprávy senátní komise na státní orgány a jejich případná opatření je prozatím ale velmi omezený. Tak to byl obrázek ze sladké Francie a my se nyní opět podíváme k nám. Včera na Sputniku vyšel článek s titulkem V českých městech vřele vítají sudeťáky, ale proč? Článek napsala Alena Novotná. Sudeťáci si k nám dělají výlety a lokální politici je vítají s otevřenou náručí. Vlasteneckému politikovi doporučují lekce od přátel sudetoněmeckého Landsmannschaftu. Sakra, 30 let po revoluci a Němci se tady prohánějí, jako za války. Mnozí z vás v první větě rozklíčovali jistou podobu s hláškou z legendárního filmu Dědictví aneb Kurva hoši guten Tag. Tak Bolek Polívka v roli Bohuše s nechutí komentuje, jak okolo projíždí na koni skupinka německy mluvících jezdců. A ono se to hodí i do našich dní. Podtitulek Němci proti Benešovi. Opět. Němci jsou naši silní sousedé, jsou vládci Evropské unie. To ale neznamená, že budeme zavírat oči před minulostí. Nekompromisní německý vliv, německé zločiny, to vše se zapsalo do historické paměti našeho národa. Musíme se mít na pozoru před tím, když někdo chce naše dějiny přepsat nebo zahladit německou vinu pohádkami. Na sociální síti Facebook města Cheb se objevila čistě informativní zpráva. Místostarosta Miroslav Plevný přivítal dnes v podvečerních hodinách v Chebu členy Panevropské unie, jejíž předsedou je pan Bernd Posselt. V závorce o jeho nedávné návštěvě informoval starosta města Jalovec. Cheb se stal jednou ze zastávek na trati Hof, Valcasn a Františkovy lázně, kde ve dnech 17. až 19. července probíhají přeshraniční setkání a sněm v Hofu. V Chebu si účastníci prohlédli historická zákoutí, včetně náměstí. Tato setkání se uskutečňují v rámci Evropy již po 46. K informační zprávě byly přidány fotografie, jak předsedu Posselta, který současně šéfuje skandálně známému sudetoněmeckému krajanskému sdružení neboli Landsmannschaftu, s úctou slavnostně vítají zástupci českého města. 75 let od konce druhé světové války a vyhlášení Benešových dekretů.
A to je to, o co tady jde. Sudečtí Němci se nevzdali své kritiky Benešových dekretů a to znamená, že nesouhlasí se spravedlností, se kterou Československo potrestalo nacisty a jejich pomahače. A kolektivní vina? Ta bývá drsná a nekompromisní. Němečtí nacisté také neměli s českými vlastenci slitování. Dlužno říci, že sudečtí Němci se konečně vzdali majetkových nároků. Sudetoněmecké krajanské sdružení vypustilo ze svých stanov zmínku o snaze získat zpět majetek zkonfiskovaný vysídlencům po druhé světové válce. To je bezesporu krok správným směrem. Až se smíří s Benešovými dekrety, budou naše vztahy definitivně narovnané. A zatím by česká města měla dobře zvážit, jakým způsobem budou vítat sudetoněmecké hosty. Vřelost by se neměla přehánět, mělo by se vycházet z postoje sudeckých Němců k našemu státu a jak si váží naší historie. Podtitulek: Česko-německé vztahy. O kontroverzní návštěvě sudeckých Němců v našem pohraničí Sputnik hovořil se známou poslankyní za SPD a kandidátkou na hejtmanku Karlovarského kraje Karlou Maříkovou. Je dobré se podívat, kdo je vítal s velkou slávou. Dle příspěvku uveřejněného na facebookovém profilu města Cheb to byli zástupci vedení města a dost poskrovnu občanů. Dle diskuze pod tímto příspěvkem města Cheb uveřejněným na jejich facebookové stránce totiž z této návštěvy nebyla nadšena nejen velká část občanů, ale ani někteří místní politici, upozornila poslankyně. Dobré vztahy máme určitě mít, zvláště se sousedy, ale nesmí se žádná ze stran ponižovat před druhou a musí tyto vztahy být nezištné a rovnocenné, dodává. Také bychom se měli poučit z historie, jinak se může stát, že se bude opakovat. Proč to připomínám? Pan Bernd Posselt se několikrát vyjádřil k Benešovým dekretům a za zmínku stojí třeba výrok, že Česko by se mělo od této hrozné zátěže oprostit. Je v zájmu nás všech, aby Benešovy dekrety skončily na smetišti dějin. Další výrok, který by měl upozornit na to, abychom byli obezřetní, je třeba z rozhovoru, kde se pan Posselt vyjádřil, že musíme o sobě více vědět, budovat vzájemnou důvěru a jednoho dne mladí lidé na obou stranách řeknou, co s těmi pitomými dekrety, vždyť je nikdo nepotřebuje. A já se ptám, pokud jedna strana po druhé do budoucna nic nebude požadovat, tak proč by měly Benešovy dekrety skončit na smetišti dějin? V současné době dochází čím dál tím častěji k přepisování historie a hrozí právě to, že jednou mladí lidé nebudou ani vědět, co to jsou Benešovy dekrety, proč vznikly a řeknou si opravdu, že je vůbec nepotřebujeme. Varuje politička. Nemám nic proti budování dobrých vztahů, spíš naopak. Náš kraj se nachází v pohraničí a mnoho našich občanů do sousedního Německa dojíždí za prací, ale tento postoj pana Posselta ve mně budí dojem, že bychom měli být obezřetní, aby šlo skutečně pouze o zlepšení komunikace, budování sousedských vztahů a případnou spolupráci. Říká paní Maříková. Jaký mají tyto cesty význam? Je to provokace nebo upevňování sousedských vztahů? Určitě je to upevňování vztahů, ale naskýtá se otázka jakých, komu budou ku prospěchu a jsou bezpodmínečné? Proč druhou stranu, která chce budovat a upevňovat s námi vztahy, tak tíží Benešovy dekrety? Další věc je, že o upevňování konkrétních vztahů musí stát i většina veřejnosti. Historie byla, jaká byla a netvrdím, že vše bylo ideální, ale měla by být zachována a měla by být poučením pro obě strany. Dokud se nebudeme vzájemně respektovat se vším všudy, pak nejde o upevňování, říká poslankyně.
podtitulek Všichni poslouchejme Bělobrádka. Paní Maříková se oprávněně proti výletu vysoce postavených sudetských Němců do našeho pohraničí ozvala. Byla na to nějaká reakce třeba od takzvaného sudetoněmeckého krajanského spolku? Reakce na sebe nenechala dlouho čekat. Ještě ten den jsem obdržela několik e-mailů od ředitele sudetoněmecké kanceláře v Praze pana Petera Bartoně, ve kterých mě upozorňuje, až budu chtít příště mluvit nebo psát o panu Posltovi, tak si mám nejdříve přečíst, co o něm kolega Pavel Bělobrádek řekl ve sněmovně. Nevidím důvod, proč bych se měla řídit panem poslancem Bělobrádkem, se kterým se v této věci vůbec neshodujeme. Nejsem jeho žačka ani partajní kolegyně, říká paní Maříková. Pan ředitel si asi nezjistil, že nejsem členkou KDU ČSL, ODS ani TOP 09 nebo Pirátů. Pokud něčemu nerozumím, tak si mám prý sjednat termín a pan ředitel mi to rád vysvětlí. Má totiž kancelář za poslaneckou sněmovnou za rohem v Tomášské ulici. V dalším e-mailu mi pan ředitel Bartoň píše, že pan kolega Bělobrádek, jenž byl na vícero sudetoněmeckých dnech, rád vysvětlí více, co potřebuji vědět, nebo Daniel Herman a jiní čeští politici, dodává. Přijde mi tato reakce dost neadekvátní na to, že můj příspěvek byl kritikou radnice města Cheb a právě některých výroků pana Poslta k Benešovým dekretům. Měla bych se snad obávat říci nebo napsat svůj názor? Táže se poslankyně za SPD. To však nebylo vše. Došlo mi však, proč třeba na Starém náměstí v mém rodném Ostrově, kde vládne ODS, Ostrováci, kde najdeme některé členy KDU ČSL a ANO, vítá občany nejdříve nápis v německém jazyce a až poté menším písmem v českém. Pan ředitel mě totiž v jednom z e-mailů upozorňuje, že žije ve městě Schlackenwerth, česky Ostrov, kde žilo v roce 1930 2573 obyvatel, z toho 2478 byli Němci. A proto bych měla mít památku vyhnanců na paměti. Chodím totiž po obci, kde dříve nebyl téměř jediný Čech. To je prý historický závazek. Škoda, že mi pan ředitel také nenapsal, kolik Čechů bylo vyhnáno ze svých domovů v roce 1938 po přijetí Mnichovské dohody, jejímž hlavním bodem bylo odstoupení pohraničí Československé republiky v místech osídlených převážně Němci nacistickému Německu, uvedla politička. V mém rodném listě stojí, že jsem se narodila v Ostrově. V mém občanském průkazu stojí, že žiji v Ostrově a ne ve Schlackenwerthu, jak mi pan ředitel píše v přítomném čase. Toto je přesně ten důvod, proč bychom měli být ostražití, říká paní Maříková. A poslední, přesto důležitý dotaz. Měli by i nadále platit Benešovy dekrety? Samozřejmě, že ano. Zrušením Benešových dekretů by došlo k otevření cesty k restitučním a územním požadavkům sudetských Němců. Připomeňme si rozsudek odvolacího krajského soudu v Hradci Králové, který potvrdil restituční nárok rodu Walderode na vydání panství na Turnovsku. Rod se majetku domáhá od roku 1992, připomněla politička. To, proč se stále Benešovy dekrety řeší, je následek našich ministrů zahraničí, kteří nevedou sebevědomou zahraniční politiku a doposud nedokázali na mezinárodním poli nijak významně prosadit a obhájit zájmy České republiky. Dokážete si představit, že by s něčím podobným přišli Němci nebo Rakušané za Polskem? Došlo tam k mnohem většímu odsunu a ztrátě území, ale polská diplomacie by takovou diskuzi vůbec nepřipustila. Škoda, že se tak nediskutuje o vyplacení válečných reparací jako o zrušení Benešových dekretů,
říká poslankyně za SPD a kandidátka na hejtmanku Karlovarského kraje Karla Maříková. Tato témata nebo témata jako je toto je potřeba si neustále připomínat, protože se tam jedná o naše bytí a nebytí a je tam jasně vidět, jak dopadneme, pokud se nám nepodaří spojit s někým, kdo s námi chce spolupracovat a nikoliv nás pouze zotročit a posléze zničit a zabrat si veškeré naše území i všechno, co tady celé stovky generací našich předků vytvořili. Nejpřirozenějším spojencem jsou Slováci. Já se domnívám, že pokud nechceme zhynout i třeba v rámci toho nového Rakouska-Uherska 2 nebo V4 nebo V4 plus nebo Trojmoří nebo Mezimoří, podle toho, jak se to utřese a jak se to nazve, tak je nutné, abychom se Slováky byli opět spolu v takovém svazku, který by ostatním neumožňoval, aby si nás jednoduše rozebrali, protože jakkoliv dnes jsme v dobrých vztazích s Polskem relativně a s Maďarskem a dohromady i se Slovenskem jsme V4, tak ale nedělejme si iluze, už jsem o tom hovořila několikrát, Polsko, tam je to všechno problematické, pokud se týká pana Orbána, tak on vystupuje velmi suverénně, hodně pomohl V4 a Evropě vůbec svým postojem vůči migrantům, ale na druhou stranu, kde může, tak tam mává starými mapami a je jasně vidět, že ty velmocenské ambice Maďarska rozhodně nejsou mrtvé. Možná spí nebo spali hlubokým spánkem, ale už se probouzejí. Takže Slováci jsou náš nejpřirozenější spojenec, no a potom samozřejmě Ruská federace. No a také, když v dnešní době chceme někam zajít pro dobré zprávy, tak kam jinam než do Ruska. Ruský prezident podepsal 21. července dekret o národních cílech rozvoje Ruska do roku 2030. Národní cíle jsou zachování populace, zdraví a blahobytu lidí, příležitost pro seberealizaci, rozvoj talentů, pohodlné a bezpečné životní prostředí, důstojná a efektivní práce, digitální transformace. Úkoly: sport pro většinu populace, prodloužení života nejméně do 78 let, snížit úroveň chudoby na polovinu bráno k roku 2017, zvýšit objem vývozu ropy o 70% za 10 let, věda a vzdělávání by se měly stát světovou jedničkou. Má na mysli, že by Rusko nebo Ruská federace se měla stát lídrem v oblasti vzdělávání. Já se do zítřka pokusím najít video, v němž hovoří o tom, jak by to vzdělávání mělo do budoucna vypadat. Bohužel jsem to neviděla nikde na žádném z českých webů a je to důležitá informace, kterou jsme se zase nedozvěděli, anebo možná to i někde bylo, ale uteklo mi to. Takže to je Rusko poprvé a Rusko podruhé a to je radostná zpráva a je to o tom, jak zase pan prezident Vladimír Vladimirovič Putin se dokázal dostat z velmi ošemetné situace. Víte, koho, vážení přátelé, jmenoval na místo guvernéra Chabarovského kraje, místo toho Furgala, který má na triku obvinění z několika vražd z let 2005 nebo 4 až 5, Michaila Vladimiroviče Děgiatěva, který, a to je na tom právě to pikantní a to geniální, je členem LDPR, to znamená je členem stejné strany, jako byl
pan Furgal, který byl odvolán a kvůli kterému se nyní protestuje. No a tím, že tam Vladimír Vladimirovič dal člověka ze strany LDPR, čili od Žirinovského, tak jim vlastně v rámci těch protestů a pokusů o převrat, o Majdan, vyrazil karty z rukou nebo zbraně z rukou. Podrobněji vám o tom poreferuji případně zítra. Nyní vám již děkuji za pozornost a předávám vysílání do studia Beta. Pěkný večer.